Zdravím všechny syndromáky a syndromačky, zdraví vás Syndrom 3000 a vítám vás u mého prvního videa ze hry Minecraft a budeme si zahrát nějaký server, takže budeme asi na Mineplex. Jsme na Mineplex. Já si zeslabím trošku zvuky. Music. Tak a to si budeme zahrát. Já bych si chtěl zahrát asi zahrát paintball. A jdeme do areny číslo 4. A za chvíli budeme hrát, takže já počkám. Jde se hrát. Jsem červený, juhu. Cipněte. Vedem, my to vyhrajem. My vyhrajem. Potřebom. My to vyhrajem. Jum. Vypadá to, že tady tenhle už je mrtvý. Já. A když nás byli jenom 2. Do nich. Shit. On vyhrál. LOL. Aj LOL. Počkejte, asi. Kurňa, kde se to dělá? Rekča, music. Control. Jo. Tady dáme si 100. A jo, to je lepší mnohem. Tak, vezmeme si Raffaello a jdeme do... Jakýho jdeme týmu? Jdeme do Red. Takže za 10 sekund začínáme. No, přemýšlím nad tím, že příští video bude o Annihilationum, ale nevím to jistě, protože to má hodně těch. Sejmem ho. Au. Šmejdi. Oživím tě. Chci se oživit. Nezabíjejte mě, oni mě vlastně už zabili, že? Jo, hodil po mně bombu.
Lapte ho, šulina. Pardon, že jsem sprostej. Ale pomůžu ti. Pomůžu ti. Pomůžu ti. Se do nich. Sypněte. Jo, vítězství. Tak, dáme poslední hru a půjdeme na jináčí hru, minihru. Počkejte. Ultimate. 10 FPS. Dáme si max. Ultimate, jo. Level 4. Full, normal. S tím se hraje úplně na max dobře. Vypadá úplně divně. Počkej, tady to nebylo. Kde to bylo? Kde to bylo? Sakra. Kurňa. Tohle je. No proč jít? Ne. No, to je ještě skvělejší. Že začínáme zrovna. Ještě je to normální. Fuj. Takový šmejcky. Já chci normál. Normál. Je to normál? Jo, ano. Ještě já si musím spravit. Nevíte, kde to někdo? Kde to bylo? Kurva. Pardon, že jsem sprostej. Šmejti mě zabili. Ale počkej, už to mám normální. Ne, nemám. Ach jo, jak jsem to udělal? Do prčic. Bude někde tady. Ne, tady to není. Control? Ne. Multiplayer? Taky ne. Kurňa, fix, himmel, herko, do... Jak se... Jo, tady. Jsi normál, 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 normál. Normál. Normál, tak. Back to game. A než se paří poslední hra, takže vezmeme si hodinky. A jdeme do jináčí klavy. Jdeme si zahrát. Asi ty dragony. Co to je? Takže ono se asi ještě hraje. Takže asi jdeme zahrát. Asi nic, takže tohle asi bude pro tento díl všechno a já se těším, až se uvidíme příště. Takže ahoj.